Takže dovolte, abych vám představil Slezskou univerzitu, fakultu strojní a vlastně Institut materiálového inženýrství a biomateriálů, kde vlastně nás spolu s panem doktorem Zetkem, tak my máme na starosti a vlastně za tu polskou stranu, tak tam bude inženýr Pakula, inženýr Lukaškovič a samozřejmě pan profesor Dobřanský, který ho vlastně takto hned mohu představit na druhém slajdu. Z hlediska vlastně provázanosti spolupráce mezi touto univerzitou a Západočeskou univerzitou, tak jednak už od roku 1995 jsme v rámci různých studentských pobytů Erasmu s touto univerzitou velmi úzce spolupracovali. Tehdy to tady vlastně zahájil pan profesor Koucký. V roce 2005 tak byl vlastně pan profesor Leszek Dobřanský na naší univerzitě, získal čestný doktorát, takže to je další vlastně významné propojení. A v neposlední řadě, jak potom uvidíte, tak s touto univerzitou, s tímto pracovištěm já osobně řeším již vlastně šestý mezinárodní vyšegrádský projekt, takže to je další vlastně propojení. Z hlediska rozložení pracovních pozic, tak tady vidíte vlastně množství profesorů, docentů, habilitovaných docentů a vlastně až po ty administrativní a technické pracovníky. Dá se říct, že takovou skladbu můžeme jenom závidět, protože zatímco u nás asi ty vlastně počty budou snižovat, tak oni skutečně pořád se rozrůstají, pořád vlastně získávají další a další pracovní pozice. Z hlediska toho oddělení Institutu materiálového inženýrství a biomateriálu, tak mají vlastně oddělení materiálových technologií, management a počítačovou podporu v materiálových vědách, oddělení konstrukce a speciálních materiálů, to znamená, že oni právě mají propojení, to, co také můžeme trošku závidět, že konstruktéři skutečně nasávají speciální nový materiály a mohou je potom aplikovat ve svých vlastně aplikacích praxi. Oddělení materiálového inženýrství, oddělení nanokrystalických materiálů a materiálových aplikací, oddělení kovů a polymerních materiálů a pak vlastně oddělení, které jim se to spravuje po administrativní a ekonomické stránce. Z hlediska vědeckých disciplín, které jsou na tomto institutu vlastně vyučovány, tak tady vidíte, opět je to od konstruování strojů a technologie až vlastně po tu pedagogiku, takže oni mají i možnost skutečně a vytváří velmi rozsáhlé didaktické pomůcky si vlastně sami pro své potřeby, pro své technické potřeby. Velmi významná je také biologická kybernetika a biomedicínské inženýrství, na kterém oni si opravdu velmi zakládají a které dá se říct, že mají na evropské úrovni. Z hlediska laboratoří, tak v současné době asi tak jako celý východní blok prodělávají velké změny. V současné době, když by se tam přijeli, tak téměř žádná laboratoř není na svém místě, protože dostali poměrně velké finanční injekce od Evropské unie a díky tomu mohou skutečně velmi progresivně se vybavovat přístrojovým vybavením. Takže mají laboratoř materiálového inženýrství a biomateriálového výzkumu, laboratoř počítačové simulace, laboratoř technologie, kde mají také vlastně záležitosti z hlediska obrábění, laboratoř materiálových procesů a zase vědeckou a didaktickou laboratoř nanotechnologií a materiálových technologií. Vy, co vlastně se pohybujete trošku u nás na katedře, tak víte, že máme řádkovací mikroskop XL30SM, který jsme vlastně koupili shodou okolností právě od nich. Jako second hand, nicméně ten mikroskop tam byl dva roky instalován a protože mají ještě živoli, tak vlastně ho nepoužívali. Tady je z hlediska vlastně jejich přístrojového vybavení, takže mají vlastně difraktometr, řádkovací elektronový mikroskop, teď nejnovější Zeiss, i když už jsem zmiňoval, že mají asi dva mikroskopy od firmy GEOL, metalografický mikroskop, mají své vlastní depoziční centrum, na kterém dělají vývoj tenkých vrstev, tvrdoměr, metalurgický simulátor a přístroj pro zkoušku tahem Zwicka 100. Z hlediska jejich publikačních aktivit, tak jsou také velmi významné. Možná, že někdo z vás se setkal vlastně s monografií profesora Dobřanského, který vydal nauku o materiálu. Je to knížka, která má zhruba 900 stran
a je to taková, dá se říct, opravdu materiálová bible, kde je teda v polštině a mě samotného to přibylo k tomu, že jsem si koupil českopolský slovník, abych tomu porozuměl, protože to je opravdu velmi významná publikace a myslím si, že kdyby vyšla v angličtině, tak by byla okamžitě rozebrána. Takže tady vidíte jejich publikaci z hlediska toho, jak už jsem říkal, s touto univerzitou, s tímto pracovištěm, tak má nejenom naše univerzita, nejenom naše fakulta, nejenom naše pracoviště, ale i já velmi vlastně dobré vztahy, velmi osobní vazby a nakonec tady to vlastně vypovídá i ty projekty, které jsme v minulosti a v poslední řadě v tomto roce vlastně řešíme. Z hlediska umístění Glivic, asi nemusím říkat, že to je kousek od Ostravy, že Ostraváci, kdyby dneska jeli do Glivic, tak by tam byli podstatně rychleji, možná tak 8x rychleji, než tady vlastně v Plzni, protože to je opravdu, dá se říct, přes rybník. Takže tímto vám děkuji za pozornost.